Zdar, nazdar kapitáni, dneska pro vás mám jeden starší premiák a je to japonská bitevní loď 8. týru s politickým názvem Ki. Asi se mě ptáte, proč teď vytahuješ Ki? Je to starý premiák, není na tom nic zajímavého, je to prostě Amagi s trošku horší přesností, lepšíma Ačkama a možná nějakýma dalšíma minimálníma detailama. No, důvod je jednoduchý. S příchodem superlodí jste možná pocítili lehký tlak na vaši kreditovou peněženku, protože superlodě stojí 50 milionů, plácnu plus minus. A proto je dobré mít loď, co dokáže vydělávat kredity. A pro ty z vás, kteří si koupili Ki ještě před reworkem ekonomiky, byla možnost si zakoupit Kobayashi Kamo, což je naprosto otřesná záležitost, kterou si teda asi konec konců můžeme ukázat. Vypadá to takhle, prosím pěkně. Respektive zrovna ta Kobayashi verze na kýčku není úplně ošklivá, na romě je to daleko horší, vypadá to jak plechovka od piva. A na kýčku je to Kamo zrovna docela hezký, zapomněl jsem, že tady není žádný ten tumor jako na romě. Ale z Kobayashi kamufláží se z Kýčka stal velmi, velmi, velmi slušný prémiák a s tím reworkem ekonomiky. Protože když se podíváte na bonusy, tak ten bonusový balíček pro Ki, pokud jste měli zakoupený Kobayashi Kamo, je plus 45% kreditů. Když se podíváme na standardní osmičkovou bitevku prémiovou, tak ten bonus je mnohem menší, plus 5%. K tomu přihoďte samozřejmě nejlepší ekonomický balíček na kredity, co máte k dispozici. A Kýčko dokáže vydělávat stejně kreditů jako původní Mizury. Možná, že i víc. Rozhodně není problém udělat za hru. Milion kreditů čistýho a pokud se vám hra povede, není problém ani 1,5 milionu. Můj rekord. Nedávno jsem dával video do klubu přátel letadlovek s Kýčkem za, myslím, že to bylo nějaký 3700 base expů, nějaký úplný nesmysl, ale ta hra byla dost přes 2 miliony kreditů. Ale samozřejmě nemusíme zacházet do extrému. Milion je s Kobayashi Kamem a 160% navíc bonusem v podstatě zaručený každou hru. Což se samozřejmě hodí v momentě, kdy si chcete vydělat na všechny nový superlodě. Takže jsem přišel na to, že Kýčko vlastně poslední dobou hraju velmi často, ačkoliv mám Kobayashi Kamo také na romě, která funguje potom velmi podobně s tím bonusem, stejných 45%. K tomu zase těch 160% ekonomického bonusu. Ty výdělky jsou podobné, ale zjistil jsem, že Kýčko je takový univerzálnější, co se týká hraní. I v desítkách s tím dokážete něco zahrát, zatímco Roma je tragicky nepřesná, protiletadlovou obranu v podstatě nemá a myslím si, že i protiponorková obrana je malinko horší nebo velmi podobná. Maximum bomb damage 2800, 3 bomby, 10 km dosah. 2800, 3 bomby, 10 km dosah, tak tady jsme na tom asi stejně. Ještě teda dva útoky a 30 sekund. Dva útoky a 30 sekund. OK, takže protiponorková obrana je dost podobná, ale Kýčko proti Romě má přesnější děla. Ačkoliv proti Amagi ty děla mají, myslím, o něco nižší sigmu, takže není tak přesná, ale dohání to v dobrých AAčkách. Takže my se dneska podíváme na Kýčko zevrubně, respektive statama úplně tak zevrubně. Ne, je to pořád Amagi plus minus s lepšíma AAčkama a podíváme se na jednou pěknou hru s dvěma letadlovkama. Ačkoliv Wargaming říká, že hry s dvěma letadlovkama nejsou problém a že jsou velmi řídké, ano, asi v celkovém součtu bitev určitě ano. Ale a pokud hrajete třeba někdy dopoledne nebo v nějakých nestandardních hodinách, tak ty hry s dvěma letadlovkama jsou poměrně časté a co si budeme nalhávat, je to absolutní pain a tahle ta věc by měla být prostě zakázaná v matchmakingu, protože kdo si užívá dvě letadlovky ve hře proti, pokud nemáte třeba zrovna žádný AAčka, vytáhnete plácnu Borodino a prostě budete sfarmený a kde je v tom ta legrace, netuším. Každopádně zpátky k Ki. Pancíř, standardní osmičkový bitevky, to znamená 32 mm, příď, záď, bohužel u Kýčka i paluba, mám takový dojem, že Amagi snad má na palubě víc než 32, teď si nejsem jistý, můžeme se podívat, protože nevím, proč si pamatuju, že Amagi měla
palubu o něco silnější než 32, ale možná, že si to pamatuju prostě a jednoduše blbě. A pamatuju si to opravdu blbě. Takže v tomto ohledu asi teda stejná záležitost. Až Izumo má silnou palubu, pardon, je to tak. Ale 32 mm, teda přiď a záď paluba, taková klasika, takže farmitelnost Hčkama u Kýčka poměrně vysoká, OK. Hlavní pancéřový pád 292 mm, problémem jsou potom i ty vyvýšené boky, které jsou taky 32, takže overmatch od bitevek typu Yamato. Takže pokud se dostanete do desítek, dávat pozor na Yamata, Musashi a tak dále, a tak dále. Zbytek pancíře, když se podíváme, je tady takový náznak Turtlebacku, který vás teda ale nezachrání od něčeho. Vršek Citadely už je poměrně slušně pancéřovaný proti overmeči, tam problém nebude. A samotná Citadela, když se podíváte, je trošku naúhlovaná a relativně nízko pod vodou. Problém je samozřejmě, pokud jste v otočce, kdy zase vyzvednete část lodi nad hladinu a potom citadelování můžete být velmi snadno. Ale pancéřová ochrana je, řekněme, na úrovni osmičkových bitevek, nic zázračného, hlavně ta paluba by teda mohla být silnější. HPčka má taky na úrovni ostatních osmičkových bitevek 68 200, protitorpedová obšívka 25%, když to srovnáme s Tirpicem, má o něco málo víc HPček, trošku slabší obšívka. Takže řekněme v podobném duchu. Massachusetts má výbornou protitorpedovou obšívku, o něco méně HPček. Na Kýčku není žádný nestandardní heal, takže zase na úrovni Amagi a obecně v těle těch všech ohledech je na úrovni Amagi. I tou výdrží v bitvě a stejně tak dělama, kdy máte stejných 10 410 mm děl v pěti věžích, s níž jsou 3 vzadu, 2 vepředu, což může být trochu problém při pušování. Je to spíš poziční bitevka, ideálně středová na mapě. Úplně bych s Kýčkem nejezdil do flanku. Problémem proti Amagi je potom, jak jsem zmiňoval, nižší Sigma. Děla se otáčí relativně slušně, 36 sekund, je to se skillem na kapitánovi, dostřel 19,4 km s tím, že máte k dispozici spotovací letadlo, takže zase taková, řekněme, standardní osmičková bitevka palebnou silou, pancířem a HPčkama. Vítaným bonusem na Kýčku jsou potom torpéda, kdy máte na každém boku k dispozici 3 kousky z 80 km a slušnou damage 17 200, což se může hodit v závěrečných fázích hry, kdy potřebujete fungovat 1v1 proti nepřátelské bitevce. Je to vaše obrovská výhoda. Protiletadlovou obranu jsem nakousnul, která je vylepšená proti Amagi, hlavně 8 flaků je fajn. Kontinuální damage je potom hlavně ta long range aura, která má 203, což je rozhodně víc než u klasických osmičkových bitevek. A medium range aura na 3,5 km s damagem 309 taky není úplně špatná. Ten medium range je samozřejmě už potom míň důležitý, ale co se týká osmičkových bitevek, tak jsme poměrně vysoko. Mrkneme se na srovnání s Massachusetts, která má stejných 8 flaků se stejným dosahem a kontinuální damage long range aura 181, medium range 412. Takže vidíte, že oproti Kýčku Massachusetts, což je americká bitevka se standardně, řekněme, americkýma lepšíma Ačkama, než bývá zbytek startovního pole, tak Kýčko je na velmi podobný úrovni, ačkoliv ten damage z flaků je trošičku nižší. Manévrovatelnost 31 uzlů, 880 poloměr otáčení, ten poloměr otáčení není úplně zázračný, v Massachusetts si na tom o dost líp se 710 metrů, ale kormidlo s modulem je na úžasných 12,7, nebo ne úžasných, ale velmi dobrých. A ten modul na kormidlo doporučuji, protože s tím, jak máte hodně děl vzadu, musíte se často vyklánět a je to vítaným bonusem. Takže manévrovatelnost si myslím velmi slušná, i ta maximálka s vlajkou 31 uzlů není úplně špatná na osmičkový bitevce, protože mějte na paměti, že Massachusetts s vlajkou je na 29 uzlech, Lenin je na nějakých necelých 30 a Roma
je na tom velmi podobně s 31,5. Takže se občas dokážete dostat i z relativně nějakých ošklivějších situací. Bohužel teda concealment už je o něco horší. Na 14 kilometrech jste jedna z bitevek osmičkového týru, která je nejvíc vidět. Zase srovnání s Romou, která je v tomto ohledu jedna z nejlepších pro změnu, 11,7. Massachusetts mám secondary build, takže nemám Camo skill na kapitánovi 14,5, ale když se podíváme třeba na takovou Alabamu, kde budu mít concealment kapitána 12,7. Takže concealment je rozhodně nevýhoda a jak jsem zmiňoval, spíše hrajete pozici středové bitevky, nedoporučuji moc jezdit na flanky, kdy se vám něco nauhluje stejně a vy potřebujete spíš trefovat pro outsidy. Tak, to bylo základní parametry lodě, co se týká modulu, naprostý standard, Main Announce Modification 1, Demcon modul, modul na přesnost, rychlejší kormidlo, jak jsem zmiňoval. Tady nemůžete udělat chybu s ničím, jelikož nejste úplně statická bitevka, je lepší být neustále v pohybu, tak prop mod bych na ký úplně nedoporučoval, ale místo kormidla, který je dostatečný i bez toho modulu, můžete vzít Demcon 2 na snížení doby trvání požáru, ale jelikož vozím vlajku proti požárům a skill na kapitánovi proti požárům, jestli se dobře pamatuju, tak to není úplně nutný a můžete si pomoct tím lepším kormidlem, který vás potom zachrání od torpéd, letadlovky a pečkových salvám, kterým byste se jinak třeba nevyhnuli a přidává na obratnosti lodě. Na posledním slotu samozřejmě concealment, vlajky doporučuji určitě na rychlost, na Ačka, na healování a na ochranu proti požárům. Co se týká konzumablu, oprava i heal naprosto standardní, oprava typicky japonská, takže 10 sekund v základu, s reloadem 80 vteřin a super heal není, teda, pardon, heal není žádný super heal, jsem chtěl říct, je to naprosto standardní záležitost s 5 náplněma, pokud ale dáte ve hře First Blood a máte na lodi s roku Yamamoto, což doporučuji, dostanete se na 6 healů, což se dá proknout poměrně často. K dispozici máte také spotovací letadlo nebo stíhačku, protože stíhačka je strašně užitečná v této hře. Rozhodně berte spotovací letadlo, kdy si dokážete prodloužit dostřel, když potřebujete, a koukat za ostrůvky. K tomu japonský bitevkový kapitán, naprosto standardní, nevím, co by mohlo být standardnější, akorát možná místo Emergency Repair Specialist vozím Preventive Maintenance, protože na Yamamotovi je vylepšená a od letadlovek jsem často dostával kormidlo, případně motor, takže preventive maintenance doporučuju, abyste nepřicházeli o pohyblivost, motor, kormidlo. K tomu rychlejší otáčení lodních věží, zase na Yamamotovi vylepšený, takže příjemných 25%. S Yamamotem jsou věže na ký poměrně rychlý, jak jsem zmiňoval, v základu jsou myslím 45 sekund nebo 50 dokonce, takže nic moc, rozhodně doporučuji Yamamota na kýčku používat. K tomu pak zase naprostý standard, Adrenaline Rush, základy přežití, extra opravy, concealment a ochrana proti ohni. Viděl jsem dokonce takový napůl secondary buildy na kýčku, já si myslím, že to je naprosto nezmysl, protože zase k uspořádání, vzhledem k uspořádání těch dělových věží, s tím, že nemáte žádný rychlejší opravy, superhealy a podobně, a sekundárky jsou celkem nesmysl, ačkoliv jich máte poměrně dost, hlavně ty 140 mm děla, který mají velmi slušnou šanci na zapálení. Ty menší děla jsou potom klasický stovky z japonských DDček, který mají zase pro změnu vylepšenou penetraci. Sekundárky nejsou špatný, ale nemají v základu nějak prodloužený dostřel. Teď se dostanete na standardních, myslím, 11.3 jako osmičkový ostatní bitevky postavený na sekundárky a obětovat za to vlastně tu schopnost přežít té lodi, to znamená rychlejší opravy, ochranu proti požárům a další věci, které byste obětovat museli. Myslím, že se to nevyplatí a sekundárkový key může fungovat dobře, pokud jste top tier, ale v desítkách vám to bude naprosto k ničemu. Takže doporučuji neriskovat a jít tady tuhletu klasiku tank buildu nebo takového toho naprosto standardního buildu japonských bitevek. Takže to bylo představení lodi v základu. Všechny statistiky, doporučený moduly, doporučený kapitán, zase zmiňuji, Yamamoto lze velmi snadno získat, už jenom díky tomu bonusu rychlejší otáčení věží a i díky Preventive Maintenance a i díky First Blood Achievementu, kdy můžete dostat extra heal navíc, se rozhodně vyplatí vozit na lodi Yamamoto. Možná pokud byste nechtěli vozit ten modul na rychlejší kormidlo, ale Demcon 2, tak můžete místo základu přežití vzít za 2 nebo za 3 body další
protiletadlový skill, protože kýčko jako protiletadlová platforma poměrně funguje, minimálně teda proti osmičkovým letadlovkám. A vylepšit tak ještě, jak buď protiponorkové schopnosti nebo protiletadlové schopnosti. Takže určitě i to je možnost. Tak, ale to by bylo opravdu asi všechno ke kýčku, aneb a magii s torpedama a lepšíma áčkama a my se podíváme na replay. Takže dámy a pánové, hrajeme na mapě Haven v modu Domination a čistě osmičkový matchmaking, ale krásný dvě letadlovky. Nedávno jsem si psal s někým na oficiálním forumu World of Warships, někdo z Wargamingu mi odpovídal. Psal jsem něco o tom, proč jako ještě pořád existuje ta věc ve hře, jako že jsou proti dvě letadlovky, že to není zábava pro někoho, konec konců ani proti letadlovky, protože si navzájem vyžírají damage. A je to naprosto nechutná záležitost, ale prý se to stává velmi, velmi zřídka. A paradoxně já poslední dobou mám těch her s dvěma letadlovkama poměrně dost a myslím si, že to není úplně jako problém, kterým lze přejít tím, že statisticky je to jako zanedbatelný množství her, protože statistika nebo ne, pokud se do té hry dostanete, tak to prostě není zábava pro nikoho a myslím si, že není takový problém v matchmakingu nasadit pravidlo pouze jedna letadlovka na hru a hol ta druhá si počká plus dalších, já nevím, 10-15 vteřin na novou hru. Absolutně nerozumím tomu, proč je to taková obrovská potíž, přitom by to Wargamingu absolutně nic neudělalo, nic by to nezměnilo, čekací frunty by to taky nezměnilo, maximálně pro ty dva hráče v letadlovkách extra. A ty hry, prostě, kde trpíte na dvě letadlovky, by byly minulostí. Tak, já jsem tady počítal s tím, že když se zadu tady za ten ostrůvek, že Lexington, když schodí ty torpéda, tak se nestihnou aktivovat a síly se aktivovat úplně všechny, protože pán na Lexingtonu vozí skill na to zkrácení vzdálenosti, kdy se ty torpéda aktivují, takže to mi úplně nedocvaklo. Moje chyba, mohl jsem s tím počítat, ale obecně velká zábava, že si zajedete za mega obří ostrov, ale to lovko vás stejně tropne, protože může. Všimněte si práce jinak Aček, ne na začátku hry, okolo mě proletěla nějaká letka, sestřelil jsem nějaký asi tři letadla a teď teda při tom útoku té Lexiny zase nějakých pár letadel, takže už jsem na začátku hry na 11 letadlech, což nemůže říct každá osmičková bitevka, že je schopná i nějak fungovat proti letadlu. Vzhledem k tomu, že tady svítím, bylo jasný, že tady ten nepřátelský Loyang někde je a ještě je tak drzej, že tady střílí po Edinburgu. Takže já tady přemýšlím, jestli po něm chci střílit, jak ten Loyang zastavuje nebo nezastavuje. Uvidíme, jestli se něco trefí, protože to byla taková salva poměrně narychlo, jeden overpen. Tak asi lepší než drátem do voka. Ale teď bude třeba se tady začít věnovat těm křižníkům, který tady budou vyjíždět. Já tady musím hrát trošku opatrně, že naše DDčko je v kepu, což je relativně dobře, protože je lepší mít výhodu v těch bodech kepovaných, než tady Loyanga někde ve flanku. A hlavně tady v těch hrách s letadlovkama je celkem důležitý na začátku zakepovat. A moc pěkná salva do Cherbourgu, který mi tam krásně otočil tu měkčí prdelku, přes kterou to tam propadlo. A Cherbourga tady asi vyženeme poměrně rychle z tohohle flanku pryč. Abych dokončil otázku, ve hrách s letadlovkama je poměrně důležitý na začátku kepnout a mít tu výhodu, protože potom cokoliv jiného než DDčko velmi obtížně kepuje. Protože letadlovky je spotí samozřejmě a přerušují jim ten cap. Takže salva to jde do Čapájeva, který se začal rozjíždět, možná se jim měl maličko přizvednout, protože spadla trošku krátká. Možná z toho mohla být i citadela při troše štěstí, ale co už. Tak vzhledem k tomu, že cap máme, Lujank je tady někde na boku, chci samozřejmě si najet 100 torped a není tady jako žádný důvod nějak extra pushovat. Já se můžu otočit směrem pryč a prostě se tady na ten flank vykvajznout, protože není o co bojovat. To je obrovská chyba samozřejmě hráčů, který potom pushují do situací, do kterých vůbec pushovat nemusí, protože proč já bych tady pushoval do DDčka, dvou křižníků, bitevky a hlavně do těch letadlovek, když cap máme. Úkolem nebo cílem hry je tu hru vyhrát a nám ty body k výhře samozřejmě tikají, takže proč bych tady
zahazoval svoji loď, když nemusím dělat absolutně vůbec nic. Naopak můžu počkat na to, až mi nepřátelské lodě pěkně vyjedou před děla. To se teď tady snaží dělat Čapájev, který tady vyradaroval naše Kagero, takže se snažím tomu našemu Kageru tady pomoct. Bohužel obě ty salvy jsem zvednul zbytečně moc vysoko, takže já tady pošlu Lojangovi nějaký torpéda, jen tak propagační, než nabiju, budu moc vystřelit na Čapájeva, než se mi nabijou děla, ale Cherbourg náš to udělal za mě, takže já se tady můžu v pohodě soustředit na Bismarcka, který už nemá extra moc HPček, a pokusit se ho dorazit. Takže podle minimapy zaměřuju cca někam na jeho trup. Tohleto je vzdálenost, kdyby jsme toho Bismarcka mohli dodělat na tu salvu, a taky se tak stalo. Takže já tenhle ten flank obecně považuji za zajištěný, protože Luyang dělá nějaký naprosto nestandardní věci a vlastně k výhře svého týmu nějak extrémně nepřispívá. A já tak tady můžu trošičku změnit pozici, protože mi tady jaksi došly cíle. Tak, mezi tím zase při tom průletu tady těch letadel se mi podařilo celkem něco sestřelit, protože jak jsem zmiňoval, AAčka na kýčku prostě relativně fungují, řekněme, že jsou na úrovni amerických bitevek, takže s proti osmičkovým letadlovkám si můžete dovolit i, ne samozřejmě nějaký pušování, protože dvě letadlovky je absolutní sebevražda v jakýkoliv lodě, prostě na vás nahází tolik letadel, že vás umlátí čepicema, jak se říká, ale rozhodně máte aspoň, řekněme, takovou jakous obranu na to, že nebudete úplně mega primárním cílem těch letadlovek. Tak, já jsem si tady objel ostrůvek, pokusím se dorazit tady pana Cherbourga, kterého jsme, že jo, na začátku, relativně na začátku hry sklepli na velmi nízký HPčka. A já si tady v klidu můžu počkat, až ten Cherbourg bude chtít otočit, protože nemá extrémně moc HPček, takže by to mohlo být i za dorážku možná. A další citadelka a Cherbourg je ze hry. Takže na tomto flanku už byl opravdu jenom ten Luoyang, který je teď momentálně na C10, odkud se nám snaží zakepovat C-čkový cap. A svýmu týmu teda absolutně bohužel nepomohl, nebo bohužel pro enemy team, bohu díky pro nás. A já si tady říkám, že by se možná dalo vystřelit po nepřátelském rakovi, který si mě tady začal všímat. A tady tohle náletu jsem si teda úplně nevšiml, protože šel jaksi spoza mě a Lexingtonu se opět podařilo do mě umístit další tři torpéda. Takže tady trošičku naslepo pokus o šokaku. Maličko jsem doufal, že naše letadlovka tam ještě jednou poletí, takže místo toho, abych pokračoval tady vlevo a snažil se střílet ty nepřátelské bitevky, tak já tady tak pořád jako chamtivě čekám, že by se možná mohla ta šokaku spotnout. Je tam i naše Kagero a Cherbourg, který se blíží k enemy capům. Měl jsem se tady na to vykašlat, protože samozřejmě ty lodě nejsou dostatečně daleko, aby tu letadlovku spotli, ale tady se ukazuje ta chyba, co jsem zmiňoval před chvílí. Pušovat do situací, kdy pušovat nemusíte, to znamená na kepu, který máte. Je absolutní nesmysl to Kagero místo toho, aby se snažil přibližovat k těm přátelským letadlovkám, se mohlo otočit směrem do bečka a zakepovat za úplně za free bečkový cap, což by potom znamenalo další body pro nás a hlavně XPčka pro Kagero. Proč pušovat pro boha do dvou letadlovek, který o vás ví, okamžitě se otočit, zdrhnout. Dojet si v klidu pro cap, zadarmo XP, kredity, absolutně nechápu, proč se Kagero hnalo. A stejně tak tady ten Cherbourg, a já se tady snažím jako trošku zůstávat a jako snažit se mu třeba pomoct, ale vlastně ten Cherbourg zase pušuje do naprosto zbytečné situace. V ten moment je třeba se přesunout k Bčku, zakepovat Bčko, rozstřílet zbytek nepřátelského týmu případně. Ale tady pan Cherbourg se prostě vydal do Crossfireu, Bismarcka, Veneta, dvou letadlovek a ještě je za ním Luoyang, který ho svítí. Takže zase pohledem na minimapu, ten Cherbourg prostě nemá absolutně žádnou šanci se z této situace dostat. A to je jenom otázka času, kdy Cherbourg zemře. Takže číst mapu, koukat na minimapu, to nejjednodušší, co můžete dělat, a to jediné, co vás zachrání od toho, nebo ochrání od toho, abyste vyjížděli do těchto těch naprosto stupidních situací. Mně tady chybí pár metrů k tomu, abych mohl vystřelit na Lexington, který je krásně bokem, navíc je to velmi tlustá a chutná letadlovka, která se velmi dobře citadeluje, takže bohužel jsem si propálil to spotovací letadlo tam na to šokaku.
na kterou jsem poslal jednu usmolenou salvu a ona se už pak nespotla. Takže aspoň tady salva do Meneta a teď jsem tady udělal tu samou chybu, o který mluvím já, protože jsem tady zůstal moc dlouho a jsem tady sám a navíc jsem statický, takže přiletěli si pro mě samozřejmě obě letadlovky a teď uvidíte za AAčka na kýčku, kolik to dokážou sestřelit, ale hlavně i ten fakt, že ať máte jakýkoliv AAčka a ať děláte cokoliv a ať jste u ostrovů a ať začnete dělat cokoliv prostě proti letadlovce, nemáte absolutně šanci v tom smyslu, že jakkoliv se vyhnout jejím útokům je v podstatě nemožný. Takže aspoň manévrováním se tady snažím minimalizovat to poškození, ale v tenhle ten moment, kdy jsem tady vyhodil kormidlo, aby jsem se vyhnul tomu útoku, tak samozřejmě přiletí ten Lexington ještě z druhé strany, protože může a má v podstatě neomezený letadla. A ačkoliv kýčko prostě Ačka špatný nemá, tak v této situaci já jako nemůžu dělat vlastně vůbec nic proti tomu, abych dostal ten plný damage i pěkně s flooddingem. Tak, teď jsem se naštěstí teda už dostal z té nebezpečné a otevřené situace, kdy ty letadlovky mě mohly farmit a připojím se tady k tomu puši náš Kansas, Albemarle, Amagi, Bismarck a ještě tady Kaga, což by mi mělo vylepšit trošku Ačka. Další samozřejmě úžasná věc, pokud dostanete torpéda z letadlovek, případně AP bombardéry, co se tady lojou, tak ten damage nemůžete vyhýlovat, takže to je naprosto se další úžasná mechanika. World of Warships, kdy můžete se střelit letadel kolik chcete. Dostanete za to XP kredity, ale těm útokům se stejně nevyhnete a navíc ty útoky jsou ještě dost permanentní, to znamená, že ten damage nemůžete ani pořádně vyhýlovat. Než na mě ty dvě letadlovky zautočily, měl jsem nějakých 50 000 HPček, ano, byla to moje chyba, ale potom, co se do mě tady vystříkali, mi zbyla v podstatě polovina těch HPček a já s tím vůbec nic neudělám, nic nedohýluju zpátky, takže... Skvělej game design, naprosto tleskám a pánům Wargamingu, jak jsou naprosto schopní a úžasní a že vlastně letadlovkám nahrávají naprosto ve všem, v čem můžou. Letadlovky nehoří, nedetonujou a můžou na vás klikat celou hru bez toho, aniž by něco riskovali, protože celkem jedno, kolik těch letadel se střelíte a je to prostě naprosto geniální a tohleto věc můžou vymyslet pouze pánové v Rusku, že jo. Potažmo Bělorusku, dneska už teda Wargaming oficiálně v Bělorusku nepodniká, protože se odsaď stáhnul, ale ty lidi mají pořád stejné myšlení a stejné schopnosti. Anyway, citadelka do Shokaku, předtím i nějaká pěkná salva do toho Lexingtonu, takže konečně nějaký revenge, ale jde to až tady v těch konečných fázích hry, kdy ty letadlovky už toho už jsou spotnutý a tady nalítávat do pěti lodí už pro ně není úplně tak jednoduchý, protože pane bože, a kombinovaný Ačka pěti lodí už možná jako začnou fungovat a začnou těm útokům zabraňovat, takže já jsem si počkal, až tady ten Lexington vyjede, poslal jsem mu tam salvu ze tří věží a další dvě jsem poslal na Shokaku, doufal jsem trošku v double strike letadlovek, což by bylo naprosto epický, ale ta salva na Shokaku někde zmizela v hlubinách, takže bohužel. Každopádně Shokaku už taky skončila a pomalu končí i hra. Takže finální účet je něco přes 40 sestřených letadel, tady dorazíme Amagi a hra bude končit. Mezitím nepřátelský Loyang duel až na náš Dčkovej cap a já nevím, snaží se tam něco dělat.